Tady budeš také sedět zády ke mně? A co? O co jde? To ti vůbec není trapný? A co? Já vím. Co je zase? Ty tady sedíš jak blbec, ty vole, já tady sedím takhle a ty se ke mně otočíš já zády. Já tady celý den jsem tady od kolika hodin a čekám tady, než tady řeknu nějaký blbý pravidla. Hele, jako ne... Hele, klíde, goši! Řekněte ty pravidla a nehádejte se jak malí děti. Dobře, šefe. Dobře. Takže ty jsi velký. A jdeme na to. Tak, jak už jste slyšeli, jsme v soutěži Mirigili 2018, čtvrtý ročník. Ano, a to já nejsem Bažant, to je on, a já jsem kdo? A já nejsem Šnek, protože Šnek je tohleto. Ano, takže viděli jste jako moderátory všechno, to už to máte určitě nakoukaný a teď vás zajímá, jak ty pravidla letos budou. My jsme tak trošku, my je tak každý rok trošku měníme. Ale jenom malinko, jenom opravdu malinko. Třeba já vám řeknu takovou jakoby jednu věc, že tam nebudou žádný skladatelé. To tam prostě nebude. No, skladatelé ne, jako, ale bude tam V3M jako jeden velký skladatel. Právě, tomu jsem chtěl jakoby navést, že jo. Protože firma V3M, Production Agency, tak vlastně dostalo za úkol složit vlastně všechny písničky pro všechny finalisty. Podotýkám finalisty, ne semifinalisty, ani ne soutěžící, ale finalisty. Neříkáme, že v loňském ročníku byli špatní skladatelé, jo. To ne, ale možná, že nepochopili tak trošku zakázku a skládali teda výborné věci, výborné písničky, ale asi tak trošku zapomněli, že je dělají pro amatéry a oni to tam prostě hold strádí, že to by jakoby technicky někteří nezvládli. Tak, ale o to jsme předběhli, protože musíme od začátku. Ano, takže začne to tím, že se můžete přihlásit do té soutěže vlastně buď formou čeho? E-mail. E-mail? Ale my máme Gmail. A máme Gmail, jaký, Míšo? A ten Gmail zní mirigilimapisen@gmail.com. Ještě jednou, mirigilimapisen@gmail.com. A tam můžete o sobě něco napsat a poslat malinký videíčko třeba natočené. Na co? Na mobilní telefon. Na mobilní teflon. Ano, na teflony budeme točit. Budeme na teflony. Tak a to video by mělo vypadat tím způsobem jako ahoj, já se jmenuji Michal Bažo, jsem z Mělníka a chtěl bych vám něco zaspívat a chci se přihlásit do toho, že proto, že jsem dobrý. A zaspíváte mamo mi, no a tak dále. Miri mamo. Tak, no. To je začátek. A pak tohleto video odešlete na ten e-mail, který jsme říkali ještě jednou, mirigilimapisen@gmail.com. A nebo telefonicky pak ještě zavolat na nějaký číslo? Jeho. Ano, přesně. 778-536-6663. Zavolat, domluvíme, probereme, e-mail, odepíšeme. Tak. Ale jsou i facebookové stránky. Mirigi má piseň. Tak. Tak i tam můžete poslat videa, ano. No, takže spojit se vlastně s touhletou soutěží, nebo s vedením, nebo s tím, který mají na starosti běh, to je s náma, je jednoduché se spojit. Takže, teď pravidla. V jakých kategoriích my se soutěžíme? Jsou zase tři, ale jsou trošku, vlastně nejsou jiný, jsou stejný. Je tady soubor roku. Ano, do finále se probuje jenom 5 souborů, ne jako 8 loni. Tak. Pak tu máme další kategorie a to je dětská kategorie. Která je od nula. Do kolika? Od nula. Jo, od nula. A to bych chtěl vidět. No. Do kolika? Od nula. Od nula, takže to víte. Ne, je to do 12 let. Ano, do 12 let. Do 12 let. A pak tu máme hlavní kategorii, taková ta dospělácká, říkáme tomu hlavní finále, nebo velké finále, nebo... Ta je od? Od, ta je od 12 let. Ne od 13, ale od 12. Od 13. No tak počkej, máš do 12. Ano, a když mu bude 12, no tak zase mě ročilo, jak mám zavolat šéfa. Dobrý, dobrý. Takže no. Je to od 13 let do 101. Já myslím od 12, není? Teď nevím. Teď no dobrý, myslím, ale do 101 ne, protože máme takový, jak říkal už kolega, slabý kořínek, cigáni, a my vždy se dožíváme maximálně 99. Tak jsme to trošku toho. Tak to dáme stejně, jako to bylo minulý rok. Dobře, ale pro tyhle ty všechny platí to, že si pošlou to video. Ano. Pak vlastně, když pošlete to video, tím pádem potom tady je právě ta nezávislá porota, která se vám představila. A ta nezávislá porota potom vybere semifinalisty. Ano, kolik bude mít semifinalistů, asi to je tak jedno.
mimo teda taneční souboru, protože jako vybrat 200-300 lidí a pak vybírat to ne, takže ty taneční soubory bude dělat asi podle těch videí, protože podle videa zatancují i naživo stejně. Ano, to je pravda. Nevíme, jak ty malí děti budou hodnotit, ale taky si je zavolají, že budou naživo a ty dospěláky taky naživo. Jo? Kolik bude semifinalistů už záleží jenom čistě na nezávislý porotě. Ano. A ty, co se dostanou do toho semifinále, tak ty potom se dostaví k nám do studia. Ano. Kde zaspívají naživo, to znamená, že buď to budou mít nějakýho klavíristu, nebo tam bude hrát nějaký podklad a zaspívají nám písničku, kterou my přidělíme jak chlapcům, tak dívkám, nebo chlapům a ženám. A já spíš ženám, než těm chlapům. No mě to nevadí. No, já jsem si to myslel a oni taky, všichni to vědí. Tak. No, takže tohle to bychom měli. A teď tam máme ještě další věc, že se nebude vybírat, s tím budou jako už jsme ve finále, jo? A ještě se bude soutěžit. Takže dětská kategorie si může vybrat písničku dle libosti. Ano, buď to si může doprovázet sám, nebo ho může doprovázet třeba jeho brácha, ségra a tak dále. Nebo může mít podklad. Tak, jo, to je prostě ta dětská kategorie. A pak tu máme taneční soubor roku, to je samozřejmě mají svůj podklad, na který budou tancovat. Ano. Ale samozřejmě nesmí to být nějaká písnička kvůli ose. Ano, protože teď se nám to stalo. Ano, proto jsme to nemohli dát na YouTube. A když jo, tak o tom chceme vědět a můžeme jednat. Tak, ano, ano. A pak právě máme tu hlavní kategorii. Ano. Teď jsem zapomněl co, takže mluv. Takže máme tu hlavní kategorii. Aha, takže máme tu hlavní kategorii a tam to vlastně bude tak, že právě, jak jsme už říkali, firma V3M složí text, píseň, melodii právě na toho daného finalistu, aby mu ta písnička právě seděla tak, jak by měla. A nebo můžeme i zkomponovat jeho vlastní píseň. Ale taky. Je to tady dlouho. Zkraťte to. Tak my to zkrátíme, tak, dobře. Tak jo, takže mějte se hezky a ne, musíme to vysvětlit. Takhle. Takže se udělá písnička přímo na něj, na toho člověka. Aby se mu to dobře zpívalo, sedělo, hlasový rozsah, všechno možný a nemožný. Tak. A pozor, a druhý kolo, vlastně ta jeho druhá soutěžní písnička, se bude skládat z čeho, Míšo? No a to je právě ta změna, kterou my jsme jakoby udělali, že tam nebudou ty skladatelé, ale budou tam... Ne skladatelé, ty světové písničky, ty... No jasně, to právě chci říct, že tam vlastně potom bude, ten finalista má potom na výběr, že si může vybrat nějakýho známýho zpěváka. Tím nemyslíme samozřejmě, jako je třeba Lucka Bílá nebo Karel Gott, to určitě bychom nedomluvili, ale byly by to právě, že jakoby romský umělci. Jo? To znamená, já třeba řeknu příklad, já kdybych se dostal do finále, tak já si třeba vyberu, já nevím, Gypsy Kubo. Dobře. A bude už tady domluvený, že se bude zpívat písnička od Gypsy Kubo, ve tři Emíránovi kabát, jak se tak říká, takže cover, a ještě k tomu, Gypsy Kubo si to s tím finalistou zaspívá. Ano. Bude to takový ten duet, jakoby dá se říct. Což si myslím, že je super. Takže myslím si, že už jsme toho řekli dost. Ano. No ale ještě tam je hlavní věc, kterou jsme neřekli. A ty nevíš jaká, Milane, viď? Jde o peníze vždycky. Ano, přesně tak. Máme tady samozřejmě zase nějaký ceny, jako je videoklip, jako je nějaký věcní dary, že jo, a tak dále. Ale je tu hlavní výhra, která se nám zvýšila oproti minulému roku. Takže hlavní výhra je 25 tisíc korun. A to se vyplatí. To se vyplatí. Ještě chci říct jednu věc, když jsem přišel, když jsme někom u toho videoklipu, aby nevznikly zase žádný klipy. V3M se rozhodlo odebrat cenu Darvašový. Ano. Ano, a teď proč? Protože vlastně Darvašová zhanila třetí ročník hned druhý den ráno na sociálních sítích a prohlásili její celá rodina, že to byl podvod. Což samozřejmě nebyl. Jakoby nějakým způsobem se asi odvodňovat nemusíme. Prostě byla tam porota, která rozhodla a tak to prostě a můžeme říct, že porota se dlouho rozhodovala mezi ní a... Bylo to tak prostě 50 na 50. A pak teda se přiklonili k Tesí. Byla prostě živelnější, to se jim líbilo. A jako proto s V3M se rozhodlo odebrat cenu, protože nebudeme spolupracovat s někým, který haní naší práci a tvrdí, že jsme ovlivnili celou porotu a že to je prostě o známých a že tohle byl podvod. Takže tím bychom chtěli vysvětlit tohleto a těšíme se na vás v dalším ročníku. Mirigy má píseň 2018. 4. ročník.
Ano, a kde, to už víte, všechno víte, všechno víte, všechno tady je. Takže čau! Ahoj! Vlastně ještě někdy jsi to nenatočil. Čau! Takže srdce do toho, to je asi tak všechno, co bychom dneska řekli k naší soutěži, protože se na vás všichni děsně moc těšíme. Takže ještě jednou to důležitý zopakujeme. Takže, kdy se to koná? 15.9.2018 v La Fabrice. La Fabrika, Praha 7, Holešovice, Komunardu 28. Přijďte všichni, vstup je levnej.